Vítám vás opět po týdnu u premiéry Orlovských minut. Ty vám dnes ukážou, co se stalo v našem městě nového. S rychlým přehledem uvidíte, co jsme si dnes připravili. Podívali jsme se za orlovskými seniory. Ukážeme vám přeshraniční spolupráci základních škol a zúčastnili jsme se akce Pohybem za zdravím. Orlovské minuty právě začínají. Orlová je městem pro všechny generace a nezapomíná samozřejmě ani na ty nejstarší. Důkazem je projekt pro seniorských aktivit, který se zaměřuje na volný čas a jeho účelné využití právě pro seniory. Jak jsme vás již informovali v jednom z předešlých dílů Orlovských minut, město Orlová získalo ocenění za první místo v soutěži Obec přátelská seniorům v kategorii obcí od 25 000 obyvatel. K tomu se vázala i finanční dotace ve výši 545 000 korun na podporu pro seniorských aktivit. Celý projekt si řádně připravilo město Orlová společně s odborem sociálním a zdravotním s participací Rady seniorů. Partnery projektu jsou taktéž Městský dům kultury a Městská knihovna Orlová. Čemž obě organizace připravují aktivity pro seniory. Jednou z již proběhlých aktivit byl takzvaný příměstský tábor pro seniory. Začali jsme v pondělí v Senior Pointu, seznámili jsme se, měli jsme tam zástupce taky dobrovolnického centra ADRA, aby případně seniori, kteří potřebují, aby dobrovolníci docházeli za nimi domů, tak abychom to tam mohli rovnou domluvit. V úterý jsme jeli společně na zájezd na Šikmý kostel ještě s ostatními seniory z města. Ve středu jsme byli v klubu důchodců Orlová poruba, kde naši seniori soutěžili a šlo jim to výborně, potom se společně opekali párky a dnes už je čtvrtek, jdeme do botanické zahrady. Nakonec máme 17 seniorů z veřejnosti, což nás velmi těší a k tomu ještě přicházejí členové rady seniorů a vždy společně se setkáváme každý den při aktivitách. Řekněte mi, co si odnášíte z celého týdne, co vás nejvíce bavilo? Víte co, teďka mě maximálně baví botanická zahrada. Já jsem o ní hodně slyšela, ale naprosto jsem ji nevěděla. A mohu říct, že jsem šťastná, že se tahle exkurze zařídila. No, mě hlavně baví to, že jsem se setkala se známými lidmi, že jsem si mohla popovídat, protože jinak jsem doma sama. A je třeba zmínit teda, že vám je 92 let a jak to zvládáte fyzicky? Vždycky každé ráno si říkám, staň, slez z kolotoče, pekelně se soustřeď, udělej první krok a pak běž. Další zajímavou akcí u příležitosti Dne seniorů byl koncert Jitky Molavcové, který zaplnil celý sál Domu kultury města Orlová. V rámci projektu se seniori mohou těšit také na cestovatele a fotografa Jiřího Kolbabu. Ten Orlovský dům kultury navštíví 29. listopadu 2022. Rozhodně nesmíme zapomenout ani na Den horníků. Ten se konal v Domě kultury. Cílem bylo připomenout historii našeho hornického města. Seniori si užili soutěžní dopoledne. Pro všechny seniorské kluby bylo v kinosále připraveno promítání filmu s hornickou tématikou. Nechybělo setkání rady seniorů s jednotou důchodců z Náměstova a hosty z Polska. Bohatý kulturní program ocenili všichni seniori. Další aktivitou byla akce nazvaná Orlová všem generacím. Ta se uskutečnila v Městském domě kultury. Návštěvníci mohli zhlédnout prezentace sociálních a souvisejících služeb, zájmové spolky, sportovní kluby a zdravotní organizace. Pro všechny generace byl připraven doprovodný program formou soutěží a her. Do konce letošního roku na seniory čeká ještě spousta aktivit z tohoto projektu, jako například skupinové supervize, seniorský občasník, divadelní a filmová představení, poznávací zájezdy, sportovní utkání nebo poradenské a zájmové činnosti v Senior Pointu v Městské knihovně. O všech nadcházejících aktivitách vás budeme informovat na webu a sociálních sítích města Orlová. Naše město má nejen co nabídnout, ale také ukázat. Toho bylo využito v rámci přeshraniční spolupráce základních škol. Orlovští žáci se tak se spolužáky ze Slovenska podívali na místa, která by asi běžně nenavštívili. V úterý 13. září Orlovou navštívil přeshraniční partner, kterým je občanské sdružení pro trvalo udržatelný rozvoj regionů Progresus Slovakia a základní škola Zubrohlava. V rámci návštěvy Orlové na spolužáky ze Slovenska čekala prohlídka nové naučné stezky společně se slovenskou průvodkyní paní Mikušákovou. Na procházce děti doprovodil a výklad obohatil také starosta Orlové magistr Miroslav Chlubna. Starosta měl pro děti připravené záludné otázky a za správnou odpověď nechyběla také odměna.
Na učnou stezku procházeli také velmi zvídaví žáci 5. a 6. třídy základní školy Ke Studánce. Na jejich cestě je doprovázel průvodce docent inženýr Jiří Kupka, PhD, který si okamžitě získal jejich pozornost. K jeho výkladu nechyběly ani názorné ukázky, co vše je v přírodě, například k jídlu. K této skupince se připojili místostarosta Miroslav Koláček a místostarostka bakalářka Naděžda Kubalová. Co se ti nejvíc líbilo? To bude. Naučil ses něco nového? Ano. Co? O vidrách. A potom ještě, aké tu můžeme najít zvířata. Super. Fajně to bylo. Jo? Co se ti líbilo nejvíc? Asi oddych tam, kde jsme oddychovali. Nejlepší to tu bylo. Naučili jste se něco nového? No, dačo o zvířatách, dačo o přírodě. Fajně. No, čo si, hej. Že tu boli dve stanice a nechodia tu žiadne, napríklad vláky také, iba verejné a žiadne také osobné a tak. Tiež ten naučný chodník a to je asi tak všetko, aj ten park sem by sa páčil. Pamatuješ si niečo z výkladu? Že tu boli asi stredné školy, veľa ich tu bolo, ale teraz už tu je asi 4 alebo niekoľko. Následoval společný oběd, kde si sdělovali své dojmy a zážitky. Na závěr na slovenské žáky čekala paní Vítová, která děti provedla zámeckým parkem. Slovenské spolužáky ještě ten den čekala cesta domů, na kterou dostali balíček plný dobrot. Město získalo finanční příspěvek z fondu malých projektů, z programu Interreg VA Slovenská republika, Česká republika na projekt Společně poznáváme přírodu. Tento finanční příspěvek dopomohl k vybudování části naučné stezky, která je ve městě nově otevřena. Stezka vede od zimního stadionu k ulici k Zimovůdce a dále po pěšinách lesem Krajčok až k ulici Rajčula. Dále pokračuje po ulici Lidická až do zámeckého parku. Součástí stezky jsou naučné tabule, které obsahují informace o přírodních a historických zajímavostech. Města. Tak bolo toto veľmi pekné. Myslím si, že to bolo veľmi poučné. Naučili sme sa niečo o Orlovej. Deti boli v prírode, čo je podľa mňa v dnešnej dobe najdôležitejšie. A dozvedeli sme sa niečo o Banickej oblasti a o histórii Orlovej. Prijedete niekde znovu? Tak určite by sme sa tu radi zastavili. A zase, aby sme si pozreli školy. Bolo by to pre deti. Myslím si, že veľmi zaujímavé. Dozvedeli sme sa, že tu máte viacero základných škôl. Takže mohli by sme to porovnať vlastne, aká je úroveň tých našich žiakov, poprípade nejaký priateľský zápas alebo tak. Celkové náklady projektu dle žádosti o dotaci činí 13 505 eur, z toho dotace ve výši 11 479,25 eur. Bavit se pohybem a podpořit své zdraví, to bylo cílem akce Pohybem za zdravím. Jejíž další ročník se i přes nepřízeň počasí uskutečnil v polovině září. Kamera naší televize samozřejmě nesměla chybět. Ani nepříznivé počasí neodradilo stovku Orlovanů od účasti na tradiční akci pod názvem Pohybem za zdravím, která se konala v areálu letního kina. Součástí letošního ročníku byla i takzvaná Malá Grácia. Takže dneska se nacházíme u letního kina v Orlové, kde probíhá celoměstská akce Pohybem za zdravím. Účelem této akce je vytáhnout občany z bytu, trošičku na čerstvý vzduch, aby se protáhli. Akci pořádá město Orlová ve spolupráci s městským sportovním klubem. Jde nám o to, aby se lidi nejenom prošli, proběhli anebo projeli na kole. Nejmladší cyklisté si mohli vyzkoušet, jaké to je závodit na kole či odrážedle. Pak už vyrazili do ulic běžci a chodci, mezi nimiž nechyběly ani maminky z kočárky a nakonec cyklisté. Nejde tak o vítězství, jde o účast. To znamená, pro každého účastníka máme připravené pitný režim, máme nějaké sladké tyčinky. Každý účastník dostane lístek do tomboly, kde budeme vyhlašovat a 10 šťastných si vytáhne nějaké ceny, které jsou zakoupené a potom každý účastník dostane takzvané účastnické listy, které ho opravňují ke vstupu na bazén nebo na veřejné bruslení. A tady jsou výsledky dětského cyklistického závodu. Kategorie batulata 3 až 5 let, třetí místo Tereska Kleinová, místo druhé Emma Dvořáková a první místo Florian Bindáč. Čekal jsi, že vyhraješ? Mhm. No a tady mám, já myslím, že to číslo jsem slyšel. A jaká byla trať? Dobrá. Nebyla těžká?
Fajn, a ještě mi řekni, když bude příští rok znovu tenhle závod, tak půjdeš nebo... Půjdu. Věková kategorie 6 až 8 let. Třetí místo Jan Dvořák, na dvojce Dominik Svoboda a místo první Krištof Beriančin. Jaké jsou tvoje bezprostřední pocity? Čekal jsi to? Jo. A byla ta trať nějak náročná? Ani moc ne. Jak jsi to užil? No dobře. V kategorii 9 až 12 se na třetím místě umístila Tereza Kantorová. Druhé místo obsadil Simon Vybíral a zlato brala Nikol Němcová. Bylo to super, ale jakoby škoda, že pršelo. No. Nebo jakoby bylo tak hnusně, mohlo by být hezčeji. A ještě mi řekni, čekala jsi toto vítězství? Ne, čekal jsem třetí nebo druhé místo. Lepší počasí a podzimní sluníčko by určitě přilákalo více účastníků. Přesto si všichni tento den užili naplno. Velký dík patří organizátorům, kteří akci opět zvládli na výbornou. Dnešní odlovské minuty jsme začali aktivitami pro seniory a ukončíme je aktivitami pro nejmenší. Pozveme vás totiž do klubu Bejbáček, který se zaměřuje na využití volného času dětí a také jejich rodičů. O tom, že nabídka aktivit je bohatá, vás přesvědčí dnešní poslední reportáž. Bejbáček je součástí klubu Spirála, která je odloučeným pracovištěm domů dětí a mládeže v Orlové. V Bejbáčku to opět od nového školního roku žije naplno. Středisko nabízí spoustu různorodých aktivit, u kterých se scházejí rodiče s dětmi. Zde si mohou popovídat, zatančit, zacvičit, kreslit a tvořit v kolektivu, nebo si jen tak hrát. Ráda bych vás pozvala také k nám do Bejbáčku na naše pravidelné aktivity, které zahajujeme již od 5. září ukázkovými lekcemi a budeme moc rádi, když děti s rodiči přijdou a zapojí se s námi do programu, jak do pravidelných aktivit, tak do herničky nebo i na zahradu. Budeme se těšit. Spousta akcí se koná taktéž v herně, na zahradě Bejbáčku nebo i mimo areál. Probíhají také cvičení na balónech, karnevaly, soutěže ke dní dětí, malování v rámci Dne země, mikulářské a vánoční besídky, výlety do zoo či akvaparku a mnoho dalších aktivit. Nyní vás zveme na nejbližší podzimní akce pořádané Bejbáčkem. Podzimní bazárek v Bejbáčku se bude konat ve čtvrtek 20. října od 8 do 13 hodin. S dětmi můžete přijít rozsvítit Orlovou na již 11. ročník takzvaného světluškování. To se uskuteční v pátek 4. listopadu od 17 hodin. Více informací najdete na www.bejbáček.cz. Čtvrt hodina odlovských minut je za námi. Tečku udělají ještě rychlé tipy. Na viděnou opět za týden. Přijďte se pobavit a zasoutěžit si na chytrý kvíz. Ten se bude konat 19. října od 6:30 večer v Městském domě kultury. Další info na www.chytrykvíz.cz. Kino OO Městského domu kultury vás zve na promítání dalších zajímavých snímků. 13. října vás čeká film Prezidentka. O den později se můžete přijít podívat na historické drama Jan Žižka. A v sobotu 15. října budou pro nejmenší připraveni Mimoni, Padouch přichází. Další program najdete na www.kinoo.cz. Orlová jako partner vstoupila do desetiletého projektu Life Koala, který má pomocí dílčích aktivit zvýšit odolnost regionu vůči globální klimatické změně. Na webu města jsme pro vás připravili článek s dalšími informacemi a také dotazník k vyplnění. Své názory vyjadřujte do 31. října 2022. V úterý 18. října se na náměstí 28. října bude konat další Slezský rynek. Přijďte si nakoupit a ochutnat speciality českých a regionálních výrobců. Akce se bude konat od 8 do 16 hodin.